Já, že vy tady čekáte, já se moc omlouvám, ale já jsem měl ještě, to vám budu vyprávět, co se všecko to. Já jsem si nestihl ani sáčko vzít, no ale tak to mi hlavu neutrhnete, že jo, za to. No tak přemýšlel jsem o tom, jak to udělat. Na něj bacha, ten nás tady ještě všecky. Dobře. Kavčo vám dali? Ne. Dali jste mu holky kafe, Michalovi? On nechtěl. Já si ještě vypnu mobil, jo. Radši jo. No mě sice, jako ho mám jako vypnutý zvonění, ale ona k mě začne venče, tak. Mě, když to v kapse vrní, jak mi i ťukne. Prosím. Vteřinku. No prosím, no to víš, že točím, no, samozřejmě. No sedí tady. No, no, Michal, který asi, vole, Gorbačov, čau. A to je vždycky, já prostě, když se dozvěděli, že tady spolu sedíme, tak každý hned, a proč tam nejsem já, proč je tam zrovna on? A já jim říkám, hošilici sem všichni nevejdete, tak já s Míšou jsme domluvený, ne? Hmm. No ono taky nejde s kdekým dělat rozhovor, že jo, ne, s každým člověk vyjde. Někdy se prostě lidi sejdou a moc si nesednou třeba, hmm. No, takže ne, s každým se třeba dá. Já si přece jenom vezmu radši to sáčko. Já s každým člověkem bavíme o věce. Samozřejmě s každým vycházet, jsem pozitivní člověk, nejsem negativista a mám tom vlastně... Poslouchám. Respekt na život na tomto světě, svůj názor a ten nějakým no, způsobem taky. V podstatě, jak říkám, těch 30 a více let. Tak jo. Tak my můžeme, jo. Tak pomalu pojedem. Já děkuju za pozvání. Já jsem strašně rád, že jste si na mě udělal čas taky při tom tempu, co zvládáte. Já to skutečně toho mám hodně a jsem za to strašně rád a vděčnej a... Myslím si, že to není úplná samozřejmost. Je to něco navíc, co v podstatě jsem asi Michale, dostal Michale, tam ze zhora. Míšo. Nevím, no, já sám někdy to nechápu. Míšáku. Pravdu, ale jsem za to strašně vděčný. Ještě nejedem, o to až Poznělce. Jo, aha, takhle. Ať si nevystřílíte všechen prach. Dobře. Nechcete se ještě vyčůdat, než začnem? Já nechci. Nechcete? Nechci teď, ne. No tak ať se mi tu pak nekroutíte, že jo? Ne. Tak jo. Přátelé, mým dnešním hostem je hitmaker a zpěvák pan Michal David. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem, Michale, strašně rád, že jste si na nás udělal chviličku. Při tom tempu, že, co zvládáte? Myslím si, že to není úplná samozřejmost. Je to něco navíc, co v podstatě jsem asi dostal tam ze zhora. A nevím, no, já sám někdy to nechápu, abych vám řekl pravdu, ale jsem za to strašně vděčný. Krásný slova, ale proč tady máme tuhle tu mašinu? Oni se ty nové věci, písničky neposílají mailem, aby to neuniklo, že jo? Takže Michal nám poslal do redakce Kapr a Cejn se to jmenuje na MC kazetě ještě. Hele. Už se to vrtí. Myslím, že super. To je předehra zatím. Prosím. A jdete já kvůli divákům jenom, aby věděli. Žili dva sedláci. Je skvělý. V jedné vesnici. Dva sedláci, jeden druhej. Jeden byl pořádný. Stále síky hojné, super. Druhý jen se díval na dno v sklenici. To je násoska, no, klasicky. Soused měl to je za života. Rybí čelátku. Je úplně zlatý. Denně chodil krmit jo. Kapry taky Cejna. On tam má i Cejna. No samozřejmě, ano. Zas... Helejte, Michale, moment. Já to vidím úplně jako klip. Mm-hmm. Toho Cejna by hrál Cejnar. To je ten, jak v televizi vždycky s tou partou zničej někomu byt. A okolo bude jezdit vidra na koni. Ale myslím jako opravdický Vašek, jo. Jo, aha, takhle. A Vlade necháme doma, teďkon ten si odpočine. Dobře. Helejte, že jsem tak smělej. Kolik stojí napsat takovouhle písničku? Kdybych jako... Já budu mít narozeniny. A tak já si myslím, že to není nic tajného, to se dokonce ví, tak jako ta suma je kolem 150 tisíc. A... Tu jsem si tak bajvočko představoval. Je potřeba jako říct, že v tom není jenom ten můj honorář, ale v tom jsou například jako další věci. A to samozřejmě. Platím si člověka, který se mnou jezdí. K tomu rybníku s váma jede, že jo? Těch 150 tisíc mi zbyne samozřejmě méně. Ale teď, já bych se asi styděl vás o to požádat. Proč? Vlastně proč ne? Vy byste teda mi nějakou písničku napsal. Nějakým třeba Cejnem taky, nebo mě by stačila i Bělička. To je samozřejmě. Helejte, a já bych vám ty prachy mohl dát až 15. Co? Dobře.